Desátý ročník olomouckého půlmaratonu se pomalu blíží a se mnou je tu známá vytrvalkyně Petra Kamínková, která ač se svým manželem už nějakou dobu provozuje hospůdku a penzion, tak běhání se stále věnuje, stále ho miluje a olomoucký půlmaraton, můžu říct, je její srdeční záležitostí. Je to tak? Je to tak a jsem šťastná, že prostě také krásné město, jak je Olomouc, je tady tenhle velký půlmaraton, velký závod, protože si myslím, že opravdu přijede i celá rodina, nejenom ten běžec nebo běžkyně, mm-hmm. a udělají si takový krásný víkend u nás v Olomouci. Když zavzpomínáš na svoje začátky, jak jsi dostala k běhání a vlastně speciálně k dlouhým tratím? Tak ono takový, že jsem dělala, a toho už hodně lidí ví, co mě zná, že jsem dělala basket, ale tam jsem byla malá, neperspektivní, tak jsem byla vyloučena. A pořád jsem chtěla dělat nějaký sport. A potom jsem šla na jedny z školní závody, byl to pohár rozhlasu, kde jsem běžela 1500 metrů. Vyhrála jsem ho, prej jsem měla úplně strašnou techniku běhu, což i teďkom není úplně žádná sláva. A byl tam trenér jeden, který tam trénoval prostě atlety a přišel za mnou právě, jestli bych to nechtěla zkusit s nima začít trénovat, tak jsem vlastně od 12 let v květnu v roku vlastně 85 jsem začala dělat atletiku. A jak se připravuješ na závody? Nebo jak trénuješ? Můžeš prozradit? Tak teďka už tomu opravdu, já vlastně, co jsem se vrátila zpátky do reprezentace v 98, teďka už zase vlastně už nejsem. A tak se připravuju úplně sama, protože vlastně už nikdy jsem nebyla profi atletka, protože vždycky jsem chodila do práce. Takže vlastně jsem všechno podle toho, jak jsem měla v práci volno, tak jsem chodila jako trénovat. A takže vždycky jsem vyběhla a řekla jsem si, dneska se cítím dobře, dneska poběžím tady tohle, nebo jsem si udělala třeba takový týdenní plán, co budu trénovat, ale vesměs jsem si běhala sama. A jsem tam, mě pomáhal s tréninkem pan Bohdan Milar, který bohužel byl můj manažer skvělej, ale už je neboštík a byl to skvělý trenér a výborný jako vytrvalky maratonkyň a ten mi dal hodně rád, tady tomu vytrval s ním běhu, takže vlastně tady takhle běhám a trénuju, ale teďko musím říct, že ten můj trénink už je poloviční, co býval, protože samozřejmě roky přibývají, už nemůžu od sebe očekávat takové výsledky, jak třeba před 10 letama. Ale musím říct, že to běhání mě pořád strašně baví a nedovedu si představit život bez běhání. A jak vypadal tvůj první olomoucký půlmaraton? Vzpomínáš na to ještě? Ano, je to prostě, sice čas strašně rychle letí, ale bylo to krásný a musím říct, že jsem vždycky velice nervózní před tím olomouckým půlmaratonem, protože samozřejmě chodím na tiskové konference, nějaký podpisový akce mám a bylo to krásné a musím říct, že mě šly úplně slzy do očí, když jsem dobíhala i do cíle, protože jsem i vyhrála mezi českýma běžkyněma tady tento závod a ty lidi jak běží a pozbuzují mě a my máme ty jména a oni tam jsou u té tratě a říkají, pojď Peťo, ty jsi naša, to je ta naša, pojď, tak je to krásné. Já jsem prostě úplně vždycky šťastná, že si můžu zase stoupnout na tu startovní čáru a běžet tady ten závod. Je to tak, že za těch 10 let se to běhání a vůbec vztah lidí ke sportu a speciálně k běhání dost posunul. Vnímáš to tak? Já to vnímám, protože vlastně tady ten, myslím si, že všechny ty půlmaratony, tady ty velký, nebo Ranček, co udělal Karlo Kapalbo, rozběhal nejenom Olomouc, myslím, ale celou Českou republiku. A jak já jsem, nebo bydlím tady na tom svatém kopečku, máme tu hospodku, takže odpoledne otvíráme a mám přehled a čím dál více lidí probíhá kolem té naší hospodky, než doběhne do lesa a opravdu z toho mám velkou radost. Teďka vlastně nedávno, před měsícem jsem byla v Olomouci v parku na závodech a než jsme vyběhli, tak tolik lidí tam běhalo, na bruslích jezdilo, takže si myslím, že je to skvělý, protože si myslím, že každý je pracovně hodně vytížený a tady ten, ať je to prostě běh, jízda na kole, brusle, tak myslím si, že ty lidi se odreagují, přijdou na jiné myšlenky a je to lepší, to, že jdou do toho sportu. Když se olomoucký půlmaraton blíží, vnímáš nějak na sobě nebo přidáváš si tréninkové dávky? Mluvila jsi o tom, že trénuješ vlastně permanentně, ale s blížícím se závodem mění se to nějak? Ne, to mi vlastně, pokud chci běžet něco jako pěkně, tak už musím vlastně hlavně běhat v zimě a nabíhat tu vytrvalost, i když to je někdy složitější tady, protože opravdu v tomhle roce bylo hodně sněhu, hodně ledu, tak jsem několikrát běhala tady prostě směrem na ty vesnice, kilometr tam, kilometr zpátky, protože se opravdu dlouho nedalo.
ale teďko vlastně spíš už předtím měsíc do toho startu už člověk spíš ubírá té kilometráže a zrychluje se to tempo, takže teďko někteří třeba teprve před měsícem začali běhat po té zimě, protože si myslí, že třeba v zimě se neběhá. To není pravda, prostě jak se říká, běhat se dá vždycky, jenom se člověk musí dobře oblíct. A už teďka už se toho moc nenatrénuje do toho olomouckého půlmaratonu. Přesně, ještě nějaký čas, ale zbývá. Máš třeba nějakou radu pro ty, co se chtějí závodu zúčastnit, nebo co už jsou přihlášení? Já bych jim poradila, protože taky máme tady kamarádky. Tentokrát budeme ze Svatého Kopečka obrovská skupina, který běží tady tenhle závod, což je úplně, fakt úplně skvělý. A protože potom v neděli se jdeme všichni vykusat a vykládáme si zážitky z toho. A já vždycky říkám, pokud to chceš jenom uběhnout a netrápit se, tak opravdu už je úplně top chvíle, kdy už se musí začít a minimálně prostě před tím olomouckým půlmaratonem sejít ještě teďka třeba 3 dlouhé běhy, což znamená i pokud si to chceš jenom užít a poběžíš to 2,5 hodiny, 3 hodiny, tak v tomhle čase sejít, proběhnout a není důležité, kolik uběhneš kilometru, ale aby ty nohy si zvykly na tu časovou zátěž. Takže už bych jim doporučila, aby nekoukali se na hodinky, jakým tempem běží, ale hlavně prostě si jít třeba 2 hodiny zaběhat, aby si zvykli na to tělo, aby nedoběhli do cíle a neprotrpěli ten závod, ale taky si užili tu atmosféru a pozávodní after party, protože to je vždycky úžasné. Můžeš prozradit, máš nějaký svůj osobní cíl pro olomoucký půlmaraton? Je to něco, co se může říct nahlas? Může se to říct nahlas. Samozřejmě už mě to párkrát jako nevyšlo, ale zase bych chtěla bojovat o stupně nejvyšších nebo jako na to, o první 3 stupinky mezi českýma děvčatama. V tomhle roce je to poprvé, kdy tady nebudou vlastně žádní Afričané, budou tady jenom evropští běžci, tak to bude velice zajímavé a doufám, že fanoušci nebudou zklamaní, že neuvidí černošky, ale jenom bílí, ale zase poběžou rychle, protože oni taky umí běhat rychle. A zase to bude mít úplně jiný náboj, ten závod. Určitě, bude to mít úplně jiný náboj a já bych prostě chtěla bojovat o to stupně vítězů. A samozřejmě, kdybych běžela tak, jak třeba minulý rok, což jsem běžela hodinu 19, tak to bylo úplně úžasný, ale myslím si, že když poběžím kolem hodiny 20, takže to bude úplně pro mě krásný výsledek. Tak já ti přeju, ať se ti to povede a v každém případě, ať si olomoucký půlmaraton užiješ. Děkuju moc a budu se těšit.